Vážený otče biskupe, pořádající 9. okrsek Držková, tedy dobrovolné sbory z Kašavy, Držkové, Vlčkové, Lukova, Kryštáka a Lukovečka ve spolupráci s okresním a krajským sdružením hasičů Zlín, s celorepublikovým sdružením hasičů přivádějí na svatý Hostýn dobrovolné hasiče z Čech, Moravy, Slezska, Chorvatska a Slovenska na 29. mezinárodní hasičskou pouť. Dle informací z registrací sborů se letošní poutě účastní 126 sborů s 99 hasičskými prapory a přibližně 2050 hasičů a uniformovaných 920 hasičů. Průvod vedl a hlášení vám podal pan inženýr Vladimír Hanák. V letošním roce si připomínáme v souvislosti s hasičskými poutěmi hned 2 významná výročí. V úterý 30. dubna 2024 to bude na den přesně 30 let, co byli hasiči poprvé přivedeni na svatý Hostýn. Z důvodu nucené covidové přestávky, kdy po 2 roky nemohly být poutě uspořádány, oslavíme jubilejní 30. ročník akce v příštím roce. S myšlenkou zorganizovat hasičskou pouť na svatém Hostýně přišel dobrovolný hasič z Kašavy pan Antonín Zaoral, který tímto aktem chtěl poděkovat paní Marii Hostýnské za uzdravení po těžkém úrazu. Spolu s otcem arcibiskupem Janem Graubnerem dokázal pan Zaoral myšlenku poutí přivést od nápadu k realizaci. Druhé letošní výročí pak patří právě panu Zaoralovi, zakladateli poutí. V letošním roce si připomínáme smutné 15. výročí úmrtí tohoto zasloužilého dobrovolného hasiče z Kašavy.
Než představím hosty a předám jim slovo, rád bych přítomné účastníky poutě pozval na 2 nejbližší hasičské akce v našem kraji. V neděli 5. května se uskuteční rovněž 29. hasičská pouť, a to na poutním místě na Provodově, a v pátek 24. a v sobotu 25. května proběhne na výstavišti v Kroměříži akce Dny hasičů Zlínského kraje. Nyní mi ale dovolte, pane otče biskupe, abych vám představil jako velitel 9. okrsku zde přítomné účastníky hasičského vedení a zástupce společenského života. Dnešní slavnosti je přítomen hejtman Zlínského kraje, pan inženýr Radim Holiš. Dále první náměstek starostky Sdružení hasičů Čech, Moravy a Slezska, pan Josef Bidmon. Náměstek generálního ředitele Hasičského záchranného sboru České republiky, brigádní generál pan doktor Petr Ošlejšek. Ředitel Krajského záchranného sboru Zlínského kraje, plukovník pan inženýr Vít Rušar. Čestný prezident dobrovolné požární ochrany Slovenské republiky pan Ladislav Petér. Dále starosta okresního sdružení Zlín a krajského sdružení hasičů Zlínského kraje pan Vlastimil Nevařil. Starosta 9. okrsku Držková pan David Flám. A starosta SDH Kašava pan Roman Šumšal. Nyní prosím, aby se slova ujal pan hejtman Zlínského kraje, pan inženýr Radim Holiš. Vážený pane biskupe, vážení hasiči, milé dámy, milí pánové, dovolte mi, abych vás pozdravil nejenom jménem svým, ale jménem celé Rady Zlínského kraje. Děkuji moc, že se tady na tomto místě potkáváme a že děkujeme hasičům za jejich práci nejenom ve společenském životě, ale v ochraně zdraví a majetku. Věřím, že jsou mezi nimi jak ti dobrovolní, tak i ti profesionální, a proto jsem rád, že se potkáme i my na výstavišti Kroměříž, kde ve 2 dnech uctíme jejich práci a předvedeme jejich techniku. Chtěl bych vám popřát, aby se vám nejenom vše, ale i zároveň celá pouť vydařila, abyste si to užili, a ještě jednou vám všem moc děkuji za vaši práci pro náš Zlínský kraj. Děkuji ještě jednou. Nyní poprosím o pár slov také prvního náměstka starostky hasičů pana Josefa Bidmona. Vážený otče biskupe, vážený pane generále, pane hejtmane, ale především vy, sestry a bratři hasiči. Dovolte mě, abych vás pozdravil jménem vedení Sdružení hasičů Čech, Moravy a Slezska. Abych vám popřál na vaší 29. pouti krásné počasí, které nás tam doprovází. Abych vám popřál, abyste byli plní zážitků a dojmů, až se budete rozcházet. Pan kolega konferenciér připomněl 2 akce, které probíhají u vás ve vašem Zlínském kraji. Já bych si dovolil využít této příležitosti a pozvat vás na 15. června na setkání hasičských praporů v Telči u příležitosti 160. výročí vzniku Českého dobrovolného hasičstva. Takže vám přeji ještě jednou hezký krásný den a mnoho zážitků z dnešní pouti. Hezký den. O pár slov bych poprosil také za hasičský záchranný sbor pana brigádního generála doktora Petra Ošlejška. Otče biskupe, hasičky, jsem velice rád, že vás mohu pozdravit tady před touto nádhernou bazilikou z tohoto poutního místa jménem profesionálních hasičů České republiky. Zajištění požární ochrany vůbec života v obcích bez dobrovolných hasičů si nikdo z nás nedokáže představit a já bych vám chtěl za tuto práci poděkovat a myslím si, že tyto poutě a takováto setkání jsou to, co dobrovolné hasiče naplňuje a co jim umožňuje se setkávat, vyměňovat si zkušenosti a navazovat nová přátelství. Ještě jednou vám děkuji, všem vám přeji vždy šťastný návrat z místa zásahu.
Za slovenskou delegaci bych poprosil o pár slov čestného prezidenta dobrovolné požární ochrany, pana Ladislava Petého. Vážený oče biskup, vážení hostia, hasičky, hasiči, vás chcem v prvom rade pozdraviť všetkých hasičov Slovenskej republiky. Ja chcem poďakovať organizátorom za pozvanie, že môžeme byť pri tej krásnej, ako bolo spomenuté, krásnej bazilike, ale nedá mi nespomenúť aj to, ktorý taký základ dal, čo sa týka vzťahov Slovenska a Čiech, Moravy a Slezska, a to je Dušan Jurkovič, ktorý tu navrhol krásnu kalváriu, čo je úžasná. Vždy, keď sem prídem, tak sa idem na to pozrieť. Úžas, čiže aj tento človek nás spája. Som rád, že hasiči si našli toto miesto a takéto krásne stretnutie. Všetkým hasičom prajem, svätému Floriánovi, patrónu všetkých hasičov, veľa zdravia, šťastia, návrat bezpečný na stanice a prajem vám krásny deň. Všem děkuji za krásná slova a nyní bych rád předal slovo vám, otče biskupe. Vážený pane hejtmane, vážení hasiči, hasičky, milí přátelé, poutníci, vítám vás, snad to tak mohu říci, jménem Panny Marie, která na nás zhlíží z tohoto vrchu, z této baziliky, a připojuji se k tomu mnohonásobnému poděkování, které zde už zaznělo za vaši velmi obětavou, náročnou práci, ale jistě, která vám také přináší radost a štěstí do srdce. A jak říká sám Ježíš, není jediného dobra, které by nebylo odměněno už tady na zemi a hlavně na věčnosti. A proto jdeme Pánu Bohu a Paně Marii poděkovat za vás, za vaši službu, za její ochranu a vyprosit také ochranu a pomoc další. Děkuji vám.